Ahoj lidičky, tak Vánoce jsou tady a k Vánocům patří nadělávání darečku pod stromečkem. No a tě z vás, kteří poslali své správné odpovědi na 6. soutěžní kolo, mají dneska šťastný den. Aspoň 4 z vás teď vylosuju. Otázka zněla, co vlastně vyrábím. No a správná odpověď? Ano, je to kniha. Udělal jsem pro vás originální knihu Gerojů, v které budou zapsány všechny závodníky, které dokončili svůj závod, nevzdali to a došli až do konce. Je tady už zapsané jméno závodníků z prvního a druhého ročníku. No, tak to vypadá kniha, jak vidíte. A další jména čeká na vás. O této knihy velice brzo uvidíte videoklip. No, nebudu zdržovat. Do soutěže postupilo vlastně celkem 24 správných odpovědi. 11 mužů, 13 žen. No, tak jdu na hlasování. Vylosuju nejdřív asi chlapy, já tak vidím. Takže no, doufám, že to nevyhraje Petr Kubus, který má pak štěstí, už vyhrál dvakrát. Ne, uvidíme, no, takže první to bude, pročtu, ale je to závodník ze Slovensko, Rado Šimo. Tak, gratuluju. No a vítám Driu od chlapu. Kdo to bude? Podíváme. Rozbalím a bude to Marek Nitra. Tož, taky gratuluju. No a od vás žen, kdo to bude, kdo dneska ušetří 800 a dá si něco pod stromeček. Takže první jméno. Tak, ale Martina Písková, no povídejme. Tak, Marťo, gratuluju. No a poslední šťastná výherce je výherkyně. Ostartované 800 bude. Rozmíchám. Bude to, už to mám. Bude to, jsem se zvědav. Karla Marková z Brna svou odpověď poslala nám mailem. Tož, tak, vám všem výhercem gratuluju. No a vy ostatní, kdo nevyhrál, nezaufejte, protože další soutěže budou po novém roce. Tak mějte se všichni hezky, krásně, prožijte své svátky vánoční v klidu a v míru. Trénujte a buďte geroj. Ahoj, Saša.